Asi nejdřív nějakou praktickou ukázkou toho, jak vlastně ovládání webové stránky přes odečítač funguje na základě toho, co tady pověděl už Radek. Vybral jsem si na doporučení web, který je čerstvě postavený na Nete a taky dost používá Ajax, takže je to dobrá příležitost. Nicméně na začátek je třeba říct, že jestli ten web je postavený na Nete nebo na nějaké jiné technologii, za stolik jakoby nezáleží, protože vždycky je směrodatný ten výsledný zdrojový kód té stránky, který interpretuje potom ten odečítač a vlastně zprostředkovává to tomu uživateli. Takže zkusíme si takovou věc, orientaci na téhle stránce a na nalezení něčeho, co by se dalo stáhnout. Takže jak už bylo řečeno, tak takový asi nejpohodlnější pohyb po té stránce po těch nadpisech. Dá se vlastně navigovat po těch nadpisech před a vzad, nebo se dá zobrazit vybrat nadpis. Takovýhle seznam nadpisů na té stránce, takže já půjdu pěkně od začátku. Home page nadpis úrovně 1 odkaz navštívení. Omlž.to nadpis úrovně 5. Potřebuješ poradit? Nadpis úrovně 5. Nástroje nadpis úrovně 5. Ostatní nadpis úrovně 5. Žádné další nadpisy. Tak, nenašel jsem tu nic, co by mě jako říkalo, že tam je nějaká sekce vyhledávání, takže to zkusím ještě jinak. Půjdu si zase na začátek stránky a tentokrát nebudu hledat nadpisy, ale formulářové prvky, protože předpokládám, že když tam bude nějaké vyhledávání, tak že tam bude nějaký formulář. Vyhledávej ti mezi více než 6000000 soubory editačního. Takže do téhle chvíle v podstatě ten odečítač je v takzvaném virtuálním režimu nebo prohlížecím režimu, kdy já šipkami a dalšími těmi navigačními klávesami si můžu prohlížet tu stránku. A teďka, když potřebuji pracovat s tím formulářem, tak ho přepnu do takzvaného formulářového režimu, kdy pracuju už s tím konkrétním ovládacím prvkem a můžu v podstatě psát. Takže napíšu třeba Nete. Nete. Vyhledávej ti mezi ví. Hledej soubor odkaz. Hledej soubor, mělo by to být tlačítko, je to odkaz, nevadí, tak aktivuj odkaz. 40%. Virtuální. Tak, načetla se nová stránka, tak já zkusím zase, půjdu si na začátek stránky a zkusím jim po nadpisech, jestli tam je nějaký nadpis, který by měl řekl, že jsou někde nějaké výsledky vyhledávání. Home page nadpis úrovně 1 odkaz navštíveno. org.net/modules/php.net.nb nadpis úrovně 4 odkaz. Tak a tady už je něco, to už je asi první výsledek, takže jakoby ty samotné výsledky nejsou uvozené nad nadpisem, ale když si půjdu zase zpátky v té stránce. Nic. Odkaz grafika 5650103.org/netbojans grafika ulos.to data při přechodu myší. Seznam 5 položek. Takže jsem teďka zjistil, jak jsem šel zpátky, že tady vlastně začíná seznam, kde je seznam, kde jsou ty jednotlivé výsledky a vlastně každý ten výsledek je jakoby jedna položka v tom seznamu. Tady už je potom jakoby diskutabilní, jestli každý ten výsledek uvozovat tím nadpisem nebo stačí ta odrážka. Každopádně tady by bylo třeba užitečné, aby ty výsledky vyhledávání, v podstatě ten seznam, byl taky uvozený nějakým nadpisem. Takže já si zkusím po těch odrážkách, že se grafika.ulos.to data.org/net.pomlčka.blog.net.pomlčka.blog.net.framework.9.4.php5.2.zip nadpis úrovně 4 odkaz. Je to nadpis, je to odkaz, takže to můžu zase asi odkliknout. Reynoldsko. Tak. Snad se nám to načte. 25%. Jinak aktuálnější verzi najdete přímo na stránce download. Dvara, net, rein, home page, nadpis,
Ulostečka to svislá čárka nedte frame work punočka nic. Odkaz do této stránky grafika Nudberlu. Tak a teďka už půjdu v té stránce, teďka už nepůjdu po nadpisech, ale půjdu pěkně po těch jakoby ovládacích prvcích a budu hledat něco, abych si to mohl stáhnout. Kategorie 4 645 636/NETFRAMEWORK/0. A tady je nějaké divné číslo a je to odkaz a slouží to k hodnocení, ale já vůbec nevím vlastně ten odkaz, co znamená, protože on nemá asi nějaký relevantní popisek, takže v podstatě kdybych chtěl hlasovat, jak se mi to líbí, tak prostě nemůžu, protože nevím, na jakou tu hodnotu vlastně ten odkaz... 4 645 636/NETFRAMEWORK/0. 4 milion, sdílej odkaz. Menší vložit větší odkaz. Zobraz obsah archivu odkaz. Zde můžete nahlásit soubor. Stáhnout odkaz do této stránky. Tak, stáhnout. Tak dám stáhnout. A teďka se něco stalo. A odečítáč nic neříká, protože se tam objevil, vlastně, nebo zobrazil se formulář pro přihlášení nebo pro zadání toho kódu z obrázku. S tou stránkou už člověk musí být seznámený, aby viděl, že něco takového se tam objeví. Protože jakoby je vidět, že ten fokus je pořád na stejném místě. Stáhnout odkaz do této stránky. Je pořád na stejném místě, takže já teďka použiju... Kód z obrázku dvojtečka editační pole. Teďka jsem přeskočil na editační políčko, já jsem po editačních políčkách, takže teďka jsem u toho editačního políčka pro zadání toho kódu. Kód, odkaz. Tady je to naštěstí udělané dobře, já nevím, jestli jste si to někdy zkoušeli pouštět, že není to tam jenom v obrázku, ale dá se to i přehrát. Otevír. Takže schválně zkusíme. Takže máme přehranou capču a můžeme tam zahrát. Tak. No, ono je to tam takové přeřvané schválně, aby to nešlo. První zpráv. Takže zkusíme to ještě přehrát ještě jednou. Že by? Kód z obrázku dvojtečka editační pole. Stát. Takže takhle reálně funguje to ovládání té stránky. Tak, teďka, co s tím můžeme dělat, jako když používáme nete nebo jiné technologie? Tak. Byla tady řeč o těch ovládacích prvcích, že by ideálně to měly být odkazy nebo odkazy, protože když máme v podstatě nějaký ovládací prvek, který je udělaný ze spanu nebo z nějakého divu, tak to nemůže získat fokus. Dá se to obejít tím, že se tomu dá ten atribut tabindex s hodnotou 0, ale v zásadě všechno, co jakoby vyvolává nějakou akci, posílá požadavek na server, ať už je to klasický požadavek nebo Ajax, tak by takový prvek měl být fokusovatelný, aby uživatel takový ovládací prvek mohl vůbec jakoby zaměřit a mohl s ním lépe pracovat, protože oni sice ty prvky jakoby jdou detekovat, že třeba na tý spanu je navěšená ta událost, ale ne ve všech kombinacích prohlížečů a odečítačů tahle možnost funguje. Thank you.
Tak. Když a kdy to hlasitějí? Jo, já to potom to, já tady mám jenom ty poznámky a potom zase budu ukazovat nějakou stránku. Co se týče těch oblastí stránky, vlastně, když máme nějakou aplikaci, tak ta stránka se vlastně dělí na různé části, což určitě sami znáte, když vlastně tvoříte šablony, že tam máte nějaké bloky, sem tam tvoříte nějakou komponentu, v té komponentě je několik snippetů a vlastně tvoří to tu logickou strukturu té aplikace, ale ve chvíli, kdy se vygeneruje ta výsledná stránka, tak tahle logická struktura jakoby úplně zmizí, což je ale škoda, protože ta logická struktura může hodně napovědět nebo pomoct tomu uživateli, který na tu obrazovku nevidí, jaké části té stránky tam jsou a může si v podstatě vyvolat seznam těch oblastí a jednodušeji se mezi nimi přepínat. Takže tam potom je vhodné ty oblasti stránky, když je tam třeba nějaké menu, tak ho uvést nadpisem. Ten nadpis může být i skrytý, on tam nutně nemusí být vidět. V těch materiálech, co Radek tady rozdává, tak je dokonce napsaný styl pro to skrytí, pro to odsunutí mimo tu viditelnou oblast, který můžete použít. Samozřejmě se dá potom použít novější technologie pro vyznačování těch oblastí, a to jsou ty role z doporučení Y Area, kde v podstatě to má i tu výhodu, že se tam vlastně označuje jak začátek, tak konec toho daného bloku. Takže tady si myslím, že je taková užitečná věc vždycky se si říct, tak tady vkládám nějakou komponentu, ta komponenta zobrazuje menu, tak menu, uživatel by měl vědět, že to menu tady je, takže automaticky ta komponenta by měla mít nějaký svůj řádně vyznačený nadpis. Tak stejně data grid zobrazují nějaké informace, je to komponenta a obsahuje ten samotný data grid a je tam potom nějaké stránkování a to stránkování je v podstatě zase komponenta. Takže ta komponenta vlastně ovládá nějakou specifickou činnost na té stránce a v tom případě by taky měla mít nějaký svůj nadpis nebo označení té oblasti, že toto vymezuje nějakou navigaci, pomocí které jde v tom výpisu stránkovat. Tak. Já bych to ukázal na jedné stránce. Tak a teďka bych trošku do toho zapojil i vás. Když se na tu stránku podíváte, tak zkuste mě říct, jak byste pojmenovali některé části té stránky, kam byste dali nadpisy. Jsem načítá nějak dlouho. Není to tam vidět? Ještě to tam není, no. Aha, ona je to ale totiž statická stránka. Na to. Nejsou tam styly, jo? Není tam třeba zalinkovaný nějaký JavaScript nebo něco takového? Je tam akorát jQuery, ale... A není tam jako vzdálený jQuery? No, asi je, no. Jo, tak on musí zjistit, že tam není, takže to bude asi chvilku trvat, než to... Aha. Hele, on se tady možná pokouší připojit k nějaké Wi-Fi, tak když tak tu Wi-Fi... Když tak to... Aha. Už to něco dělá, nebo pořád? Ne. Aha, tak to je škoda. Jo, už... Ne, počkej, to ne, to nejde. To je jiné.
dvě oblasti systém. Hotovo. On říká, že hotovo, že jako už nic stavovat nebude. Ale je tam pořád kurzor, který se točí. Aha. No tak s tím asi nic teda nenaděláme. No, já jsem chtěl totiž tady ukázat, ta stránka má jakoby několik částí. A když si zobrazím se vybrat těch, nadpis dialog. Tak jsou tady tyhle ty části v podstatě. Označeno. Menu 2.3. Přihlášení 2.3. Zprávy systému 2.2.2. Editace uživatele. Neoznačeno zápatí. Takže jsou tady tyhle jakoby oblasti, což odpovídá v podstatě, to menu je tam vlevo, vpravo, uprostřed, nahoře jsou ty zprávy systému, to jsou vlastně flash zprávičky. Potom je tam nějaký ten hlavní obsah, který je dál členěný. Kdybychom v podstatě tu stránku odeslali do toho prohlížeče, Total, co? Tak v podstatě máme jenom HTML kód, který nějakým způsobem nastylujeme, ale SRC2PH. Když se podíváme na ten zdrojový kód, tak ono to aj tomu vlastně odpovídá, že tam, jak je to přihlášení, jak je menu, tak jsou to vlastně vložené komponenty a ta každá komponenta má svůj nadpis. Menší menu div. To stejné platí. SRC. To stejné platí pro ten hlavní obsah stránky, kde je tam nějaká editace uživatele, kde je tam nějaké to heslo, e-mail a kde si cosi. A zase každá ta část má jakoby svůj nadpis, protože je tam zase vložená nějaká komponenta. Takže tady to vypadá, že jakoby ve většině případů opravdu co komponenta, tak to vlastně každá komponenta by měla mít nějaký svůj Total nadpis. Systém. To tak jakoby vypadá. Tak. Zavři. Jak na to, když vlastně máme komponentu a ta má podkomponenty. To je vlastně typický příklad formuláře. Tam už asi neplatí to, že každé editační poličko by mělo být uvozené nějakým nadpisem, protože už ten samotný formulářový prvek jakoby něco označuje, ale nebo jde jakoby zaměřit, může získat fokus. A navíc ty ovládací prvky následují tak jakoby hustě za sebou, že ta stránka by se těmi nadpisy v podstatě přehltila, takže tohle už by nebylo vhodné, ale jde toho využít tak, že v podstatě ten formulář je nějaký kontejner a ten kontejner můžeme vyznačit jako seznam, takže vkládat třeba formuláře do definičních seznamů, to odpovídáte logice věcí, že začátek formuláře, konec formuláře, to označuje začátek a konec toho definičního seznamu. No a potom jsou tam ty jednotlivé ovládací prvky, které nám umožňují vlastně ten formulář vyplnit. Takže a každá ta položka toho seznamu jasně vymozuje tu danou podkomponentu toho formuláře. Takže dá se k tomu přistupovat i tak, když máme ty kontejnery, že se dají použít seznamy, aby se zachovala jakoby i na straně toho klienta ta logická struktura té stránky. Tak. Tak, teďka tady máme ten Ajax. Teďka tady máme ten Ajax a já teďka tady ukážu jednu stránku. Kde je to udělané velice šikovně. Označeno HTTP skop příst prejno spa prejno nic sta. Se nám teda něco ovšem načte. 14. Keren an pomlčka delší it's al ali je pomlčka del. Keren an. Tady v podstatě, když Keren. Já chci tu písničku někomu nazvat. Similar. Keren. Tak je tady na to. Share navštíveno odkaz. Tady tenhle ten odkaz, který pomocí Ajaxu vlastně načte dialog,
kde já můžu napsat, komu to chci nasdílet. Ale jak bylo u toho ulož to, tak tam jsem dal stáhnout a nic se nestalo, fokus zůstal pořád na tom stáhnout a uživatel si v podstatě musí dohledat, co se na té stránce změnilo. Tady to, tak říkají, z toho uživatele jakoby nakopne, protože se stane to, že... To dvojtečka editační pole, vepište text. Ten fokus se automaticky z toho share přesune do toho formuláře, který se tam teďka objevil. Takže já už nemusím nic dohledávat. A prakticky hnedka můžu psát, komu chci jakoby nasdílet tu písničku. Message dvojtečka editační víceřádkové pole. Include in my recent activity zaškrt. Hranatá závorka example hra. Podtržení lomeno it procent. Takže tohle je takový ideální způsob, jak v podstatě nasměrovat toho uživatele na místo, které je jakoby pro tu další interakci zásadní. Takže v podstatě je užitečné, když víme, že tahle akce vyvolá nějaký požadavek na server, našte se nový obsah a ten nový obsah se zobrazí na určité části jakoby té stránky a víme, že ten uživatel bude pracovat právě s touhle částí, tak ten fokus přesunout tam. Ono samozřejmě určitě víte, že vlastně, když jsou komponenty, snippety, když jsou invalidované, tak prostě může se zároveň při tom požadavku obnovit více částí té stránky, ale často se dá určitě vysledovat jako jedna, ta, která je zásadní. Co se týče třeba flash stráviček, tak to podle dnešních jakoby těch doporučení jde řešit tím, že tam není u těch flash zprávíček něco, co by se dalo fokusovat. Tam se prostě objeví zpráva, že třeba informace byly uloženy, ale nejde ten fokus tam jakoby přesunout. Ale tohle pomocí zase toho doporučení Vai Aria jde ošetřit tím, že v podstatě ta komponenta těch flash zprávíček se dá vyznačit pomocí příslušných vlastností toho Vai Aria a ten odečítač potom tu oblast sleduje a jakmile se tam objeví nový text, tak ho automaticky přečte. Můžeš se ptát konkrétně, to označení znamená konkrétně co? Znamená, že když je tam třeba nějaký ten div, který vyznačuje ty flash zprávičky, tak mu dát atribut aria live a asi se tam hodí polite nebo nějaká jo. Taková věc. A, takže vlastně HTML 5 atribut. Jo, přesně tak. Jo. Aria live a role, tam by se dalo třeba dát region nebo něco jo. V podstatě my aria je už začleněná do HTML 5, takže pokud děláte stránku HTML 5, takže tak je možné v podstatě tyhle atributy jakoby využívat v případě do XHTML to jde přidat přes jiný jmenný prostor, akorát tam je problém v tom, že ty odečítače se s tím úplně nevyrovnávají dobře. Dobrý. Takže tohle je ohledně toho Ajaxu a já tu ještě mám... Takže já se ještě zeptám. Jako pochopil jsem, že když to vyskočilo to, když to získalo ten fokus, takže to je výhoda, jo? Ale co, jak to řešit v případě, že to fokus, že tam není čemu dát fokus? Tak použít to Aria Live právě. Jo, takhle, takže nejenom na flash zprávičky, ale přímo na jakýkoliv prostě výstup a jak se ví, který se objeví. V podstatě jo, ale záleží na tom, jak je zase ten výstup důležitý. Jestli ten uživatel o tom má vědět, tak určitě ho nechá přes to Aria Live přečíst. Jo. To prostě, když se nám teda zprávka objeví, přes to Aria
dělají ADA, tak to prostě jako zaříte nebo jako ten čítač to prostě hnedka automaticky... On to automaticky přečte ten obsah, který se tam jako by obnovil. To znamená, že když mě třeba čte nějakou stránku a v ten okamžik se tam třeba, já nevím, jsem na chatu, tak se tam něco jakoby objeví, tak ono přestane číst to, co čte a vlastně začne číst. Ale to právě záleží, co se do toho atributu ARIA LIGHT uvede. Když je tam to polite, tak to znamená, že to řekne až ve chvíli, kdy dopoví tu aktuální zprávu. Pokud je tam nějaký to asertiv, nebo já si přesně nepamatuju ty jednotlivé hodnoty, tak je tam i možnost, že se přeruší to, co se právě říká. Jo, takže tam je potřeba velice citlivě pracovat s těma hodnotama a zase pokud je to nějaký větší úsek textu, tak tam bych asi to moc nedoporučoval, tam spíš asi nechal toho uživatele, aby si to našel radši sám. Tak. Takže to je... Teďka bych tady ukázal něco teda konkrétního. Tak zum troll pomlčka nette framework example pomlčka Mozilla Firefox. Protože určitě to používáte taky, je repozitář komponent, který můžete ve svých aplikacích volně používat. A to použití je poměrně jednoduché a určitě se to vyplatí. Ovšem, ne vždycky jde ovlivnit ten kód, který ta komponenta generuje. Jedna asi z těch složitějších, dá se říct, že... Samotný tak control nadpis úrovně 2. Když to vezmeme teda od toho jednoduššího, tak třeba ten tab control, v podstatě komponenta, že ho přepínáme záložky. Je tam seznam, v něm seznam těch záložek, to je v pořádku, to je jako vyznačené správně, ale v podstatě tam už teda, tam je to ale na tom programátorovi, aby v tom samotném obsahu té záložky vyznačil, kde ta záložka začíná, protože já jsem teďka... Nadpis úrovně 2 samotný. Já jsem teďka na tom nadpisu, za kterým je ten tab control, ale... Žádné další nadpisy. Žádné další nadpisy tam už nejsou. Přitom... Seznam 9 položek. Tady je ten seznam s těmi záložkami. Tady někde... Konec seznamu. Tady někde končí. Tabulka s 12 sloupci a 13 řádky. A tady už začíná tabulka toho data gridu. A jak jsem už tady několikrát říkal, tak celkem vhodné je uvádět tu komponentu nějakým nadpisem, takže stejně tak i obsah, jakoby obsah té záložky by taky měl být uvedený nadpisem, aby v podstatě uživatel, když má seznam těch záložek, aby se ním nemusel celým prokousávat kvůli tomu, aby došel vlastně k obsahu té aktuálně zobrazené záložky. Nic. Tak, teďka ten data grid. Odkaz na mail. No, je to hodně ulehčí práci, ale ten výstup, který se tam zobrazuje, tak je, co se týče jakoby toho rozboru, trošku složitější, protože je tam v podstatě nějaké ty záhlaví, dá se to seřazovat vzestupně, sestupně, jsou tam filtry a jsou tam potom ty samotné jakoby řádky, které zobrazují ty záznamy plus ty akce. Odečítač s tabulkami pracuje tak, že buď to je čte v podstatě po těch buňkách, tak jak jsou v tom kódu, anebo umožňuje navigaci po těch jednotlivých sloupcích a řádcích. Takže já se teďka u toho sloupce name, takže zkusím jim mít
jim jít dolů. Odkaz na map. Nic. Řádek 2. Actions editační pole. Vypište text. Tady nějaký editační políčko. Selected dvojtečka při kliknutí rozbalovací seznam delete send tlačítko page editační selected děcast classic ints. Řádek 4. Tak a tady už je ten první řádek. Když já se pohybuju mezi těmi sloupci, tak on mě automaticky přečte záhlaví toho sloupce. Surname 2. Tabs pomlčka datakrit pomlčka datakrit pomlčka by rovno contac tlastnáme ampersand tabs pomlčka datakrit pomlčka datakrit pomlčka děl rovno a ampersand dorovno tabs pomlčka datakrit pomlčka. Surname nám to řeklo, ale potom to začalo říkat něco, co by asi uživatel neměl slyšet. A to jsou, to, tam jsou takové ty šipky na to řazení. Oni jsou přímo v tom záhlaví. Tím pádem ve chvíli, kdy se uživatel pohybuje mezi těmi sloupci. Adres, tabs, pomlčka, datakrit. Tak to zároveň čte jakoby i kód těch odkazů. Oni nejsou udělané úplně šťastně, ale k tomu se ještě dostanu. Takže tady třeba je řešení v tom, nevím, jak vizuálně by to šlo udělat, aby ty šipky na to řazení byly mimo to záhlaví. Jo? Cokoliv je v tom záhlaví, to vlastně ten odečítač čte. Potom je tady... Selected dvojte... Nic. Řádek 2. Potom je tady trošičku potom problém s těmi filtry, že v podstatě... Rozbalovací seznam. Editační pole. Jsou tady editační polička se seznamy a tak, ale oni nejsou navázané na žádné popisky. To není úplně neřešitelná věc, v podstatě to jde navázat na ty texty, které jsou v tom záhlaví. Takže tím pádem ve chvíli, kdyby to editační políčko bylo navázané na to příslušné záhlaví, s tím, že v tom záhlaví musel by být, kromě toho, že je tam třeba surname nebo name, tak by to surname muselo být v tom labelu s tím konkrétním IDčkem. Takže tohle je taky řešitelné. No, potom v tom datagridu tam je takové to stránkování a právě to stránkování je v podstatě podkomponenta, která teoreticky by mohla být taky uvozená nadpisem. Tam jako je trošičku akorát problém v tom, že je to přímo v té tabulce, ale to není zase takový problém. Ten nadpis tam prostě byť skrytý nadspat. A uživatel, když už půjde po těch nadpisech, tak si řekne, a tady je stránkování, tady si můžu přepnout na stránku 3. Takhle kdybych byl někde uprostřed té tabulky a chtěl si přepnout na třetí stránku, protože vidím, že tady jsou třeba jména od B nebo od C a já potřebuju L, tak si řeknu, tak si přepnu na pátou stránku, no jo, jenomže to není tak jednoduché, ve chvíli, kdy to stránkování třeba není uvozené tím nadpisem, tak v podstatě se musím prokousat celou tou tabulkou až tam, kde je to stránkování. Takže tohle se dá řešit. Tady jsou potom... Bost, US 50, odkaz copy, odkaz detail. Tady jsou potom ty akce. Je to dělané v podstatě tak, že je tam jakoby odkaz na tu akci a uvnitř toho je nějaký ten span s nějakou třídou, která má k sobě přiřazený obrázek té ikony, aby se to dalo dobře jakoby stylovat na ty dané akce, že jo? To určitě znáte. Naštěstí ty odkazy mají atribut title, takže přímo je čten ten title a je z toho jasné, jaký ten odkaz, kterou tu akci vyvolává. Ty adresy v těch záhlavích na to řazení to četlo proto, že ty odkazy na to řazení nemají ten title. Tam jsou také ty spany s těmi ikonkami nahoru a dolů, ale ty odkazy už ten title nemají a ten odečítač jde jakoby u těch odkazů tím způsobem. Když
ten element A obsahuje nějaký text, přečte ten text. Pokud ten element A je prázdný, hledá, jestli má title. Pokud má title, přečte title. Pokud nemá ani title, čte adresu odkazu. Takže to je to, proč tady to četl nějaký to order by a ampersandy a další. Můžu vás znaky? Ano. Já si neumím dost dobře představit, jak bych to řazení hodil mimo ten, to záhaví. Já taky ne, abych pravdu řekl. Takže ale, teoreticky tam dát aspoň title jako... Ale dát tam aspoň ty title, protože aby čtení toho get požadavku je dost odstrašující. Jo, jo. No. Takže si tam takhle, kdybych třeba to řazení, kdybych to neudělal pro uživatel bez JavaScriptu, to znamená, že by tam bylo přidáváno dodatečně pomocí jQuery. No. Ta čtečka čte stejně to, co je ve finále jako vygenerované. Ano, přesně tak. Takže to stejně by nepomohlo, to by nebylo řešení. Ostatně, ono je to aj důležité, aby ten JavaScript to četl, protože v dnešní době jakoby ten dynamický obsah se skutečně dost vyskytuje a uživatelé odečítačů by k tomu měli mít přístup, takže jo. Jakoby tohle řešení určitě by jakoby nepomohlo, ale já si to taky nedovedu představit, jako nešlo by to asi nastylovat tak, aby se to jakoby posun... Jedině to prostě dát do dalšího řádku, jo, to řazení a nějak stylama to posunout jakoby o ten řádek nahoru, ale nedovedu si to moc jakoby představit, jak by to bylo náročné na implementaci. Ale když se tam dá ten title, tak v podstatě se tím vyřeší to nejhorší. Sredit? Tabs pomlčka datakrit pomlčka datakrit pomlčka by rovno sredit limit ampersand tabs pomlčka. Takhle, ještě toto je problém odkazu, které v sobě obsahují jenom obrázek. Tohle je problém odkazu, protože ten kód vypadá... Spad. Total první správce src.nic. Nic. Akce datagridu dvojte menší. Takhle vypadá kód akce toho datagridu, kde je ten title. Lomeno. Jo, jasně. Není tam prostě větší, menší, spam, clas. A u toho řazení není ani ten title. Ten element A je prázdnej a ten odečítač v tomhle případě ho nemůže jenom tak přeskočit. A tak ono je to prázdný, nepřečtu. To je fokusovatelný prvek, který vyvolává nějaký požadavek a prostě on musí ho nějakým způsobem tomu uživateli zprostředkovat. Já kdybych to trošku, abychom řekli nějaký konkrétní věci, takže odkazy, které neobsahují nějaký text, by měly obsahovat title. Ano, přesně tak. A pokud možno dá používat třeba skryté nadpisy pro oddělení jednotlivých sekcí. Rozhodně. To strašně moc pomůže totiž. A případ toho těch Ajaxových požadavků buď teda použít ten fokus, nebo použít to označení přes area. Life, no. Jo. Tak. SE. Tak co? Url. SE. Jo, takže to si myslím, že asi to, co jsem chtěl říct, tak jsem řekl. A teďka bychom mohli o tom diskutovat, jaký máte třeba zkušenosti v tom, co dáváte do snippetu, co používáte pro komponenty, bloky a tak dál. Ostatně to, co jsem tady jakoby probíral, že já nevím, jestli se to dá všechno jakoby generalizovat, že jako každá komponenta na svých uvozená na nadpise. U těch třeba formulářových prvků, tak je to komponenta, ale tam to neplatí, jo. Takže zase potřeba to vždycky jakoby uvážit. Ale to, co jsem chtěl ukázat, tak to jsem ukázal, takže děkuji za pozornost a teďka můžeme diskutovat. Hlavně by docela zajímalo, je možné třeba používat přes tu čtečku nebo přes tu řádku Facebook? Jde to. Určitě to jde, ale co znám uživatele, kteří používají Facebook, tak používají spíš tu mobilní verzi. Jo. Která je taková osekanější a... Jo, no já ho teda taky používám radši. Takže určitě se to jakoby dá, samozřejmě nevím, jestli všechny funkce jsou tam přístupné úplně 100%.
já Facebook nepoužívám, že nemůžu jakoby nějak úplně sloužit, ale vím, že jako dost nevědomých Facebook jako aktivně používá. Takže určitě jako by to není tam nějaká vážná překážka. Já jenom ještě možná jednu takovou věc, ono snad je to jasný, ale pro jistotu, to, že Roman tady používá ten datagrid a ukazoval to na datagridu, nebyla ukázka toho, jak je datagrid udělaný špatně, ale prostě to byla ukázka na asi nejznámější komponentě, jo. Prostě to jsou věci, které ten vývojář toho člověka nenapadne, že jo. Takže to, právě, to není... Právě. To je jakoby taková ukázka toho, jak vlastně se to může vloudit, aniž by člověk chtěl, jo, tady ty věci s těmi odkazy, to opravdu, až si to člověk vyzkouší, tak pozná, že se to chová takhle nebo takhle. A ostatně ono to má řešení, jo, všechno to má řešení, jak to řazení, když se tam dají ty popisky, ty formulářové prvky, všechno jakoby má řešení a dá se to vyřešit, takže určitě to není tak, že jakoby datagrid je špatný, on je docela dost užitečný, což určitě víte, a když se provedou pár změn, tak se to dá ještě vylepšit. A mě by zajímalo, jako web developera, když chcem na tyto věci myslet při vývoji, ten screen reader, je to free software, můžem si to nainstalovat a vyzkoušet? Dá se použít free software, to, co já tady používám, tak je odečítací program JOS, který je teda tvrdě placený za hodně peněz, ale existuje url.tr.sr tak control pomlčku. Existuje freewareový odečítač, který se jmenuje NVDA. Lida. Používá go vis nvdavojt závorka nula za pomlčka hranata nic. Dvojtv.nvda.nvda 20% nvda pomlčka Mozilla Firefox. Ono to v sobě už má i syntézu českou eSpeak, která je taková, no, není z nejlepších, ale nvda dá se tomu relativně rozumět. Velcom. Takže když si stáhnete to NVDA, tak si můžete zkusit, jak vám to ty stránky čte, a na stránkách Blind Friendly a máme takový tutoriál, jak vlastně ty stránky třeba s tím NVDA nebo s tím JOSem testovat, jsou tam uvedené nějaké základní principy ovládání té stránky, nějaký základní přehled těch klávesových zkratek, navigace po nadpisech a podobně, takže určitě se to dá testovat i tímto způsobem. Ještě bych měl takovou otázku. Myslíte si, že při tom vývoji by to testování mohlo spočívat i v tom, že vypněm CSS, JavaScript a pozrím se na tu stránku tak? Asi ne, protože ty odečítače, jak ty CSS styly, tak ten JavaScript jakoby interpretují. Jo, takže spolíhat na to, že uživatel, který nevidí nebo má nějakou jinou asistivní technologii, že má vypnuté styly a JavaScript, to jako ve většině případů neplatí. Jako průzkumy, které se dělaly ve světě, tak ukázaly, že drtivá většina uživatelů používá ten prohlížeč v tom základním nastavení tak, jak se nainstaluje. Ano, ona se zlinearizuje. Dá se to vidět tak, že když si vykopírujete jakoby text té stránky do prostého textu v podstatě. Takhle nějak to vypadá. Akorát, kromě toho, že je ten prostý text, tak ten odečítač jakoby ještě sleduje tu semantiku. To znamená, kde jsou nadpisy, kde jsou seznamy. Jako, když si zkusíte vytáhnout ten text a třeba obarvit si nadpisy, tak zjistíte, že najednou z té prostého textu už máte něco, v čem se dá trošičku líp orientovat. A takovej stejný pocit z toho má ten uživatel, který na tu obrazovku nevidí. Ve chvíli, kdy ty nadpisy tam nejsou, tak pro toho uživatele je to prostě jednolitá masa textu, kterým si nějakým způsobem musím prokousat, ale ve chvíli, když už jsou tam třeba ty nadpisy, tak už si po nich může skákat a může jakoby skenovat obsah té stránky, co tam tak zhruba je.
Takže kopírování do prostého textu. Ale chtěl by se třeba někdo udělat, podívat se na nějaký konkrétní váš web? Jak? Tak web vašeho konkurenta. Třeba Meteor. Ajajaj. No když nechtěli, tak nechtěli, půjdeme dál. Ne, tak sválně, podívejme se na to. Já si myslím, že tam je poměrně, tam může být poměrně drsné to načítání těch obrázků. To by mě celkem zajímalo, jak se to... Nette, teď. Org, velcometode home of nvdana. Nette framework, svislá čárka, nette framework, pomlčka, Mozilla Firefox. Nette, nette framework. Takže já se zkusíme nadpisy. Nette framework, nadpis úrovně 1. Kdo používá Nette framework? Nadpis úrovně 2. Poslední sobota, nadpis úrovně 2. No vida. Školení, nadpis úrovně 2. Rychlé odkazí, nadpis úrovně 2. Žádné další nadpisy. Tak. Pod nadpisama jsem nenašel nic, co by oznamovalo nějaký menu, takže půjdu si znovu na začátek stránky a zkusím předpokládat, že menu by mohlo být v nějakým seznamu, takže zkusím skákat po seznamech. Seznam 7 položek. Odkaz úvod. Odkaz o frameworku. Odkaz do vnluvat. Odkaz dokumentace. Odkaz do vnluvat. Tak musíme třeba download. Takže, když to šlo po nadpisech, tak to šlo po seznamech, ale to neznamená, že kdyby to meníčko bylo uvozené tím skrytým nadpisem, že by to bylo zbytečné. Bylo by to dobrý. Tak. Tam by stačilo vytvořit nějaký H1 nadpis. No, ale nebo takové to klasické skoč na navigaci, jak bývá takové skryté. Nic. Odkaz grafika Nette Framework. Dá se tam dát buď to na začátek ty odkazy na to přeskočení, ale doporučuje se to aj jakoby dublovat těmi skrytými nadpisy, že prostě u toho nadpisu bude ta kotva, na kterou to odskočí. Ale v zásadě naštěstí to menu, ono je jakoby na začátku té stránky v tom seznamu, takže není to zase nějaký zásadní problém. Nadpis úrovně 1 do vnulat. Tak. Verze 2.0 Alban Number nadpis úrovně 2. Verze 0.9 Number nadpis. Mohli byste zkusit, no, nevím, v API dokumentaci nájsť nějaký, já nevím, triedu kontext? Tak počkat, to tady někde bude, ne? Vývojová verze Number nadpis, archiv Number nadpis, žádné dal. Aha, ne, dokumentace, jo. Odkaz dokumentace. Dokumentace. 83%. Dokumentace nadpis úrovně 1. Příručka programátora Number nadpis. Dokumentace. Zde najdete celou řadu zdrojů, které vám pomohou. Příručka Number nadpis. Fak a neb časté dotazy. Number nadpis. Tutoriály nadpis úrovně 2. Number nadpis. Screncasty nadpis. Wiki Number nadpis. Forum Number nadpis. API reference number nadpis. Ty odkazy s tou kotvou pěkně sají, co? Já nevím, jaký tam mají účel, ale asi jsem je zatím nikdy nepotřeboval. Oni tam mají účel, když by bylo potřeba vytvořit odkaz na nějaké místo. No. Tak se ta kotva dá jako odkliknout. Jo, takhle. Ale v tomto případě to fakt žádný smysl nemá, jo? Prostě to... Jasně. Number, nadpis úrovně 2, odkaz API reference. Minimálně by to mohlo být, když je člověk přihlášený a edituje, nebo něco takového. API reference. 4 nadpisy a 225 odkazů. Net to. Nette framework documentation. Namispaces nadpis. Je potřeba říct, že jo, za tohle už David jakoby nemůže, protože to je generovaný tím... Toto, tady v tomto jsem vinen kompletně. Jo, já jsem myslel, že je to něco jakoby
Teď bylo, ale už asi měsíc není, no. Klasa s nadpis úrovně 3. Interface s nadpis úrovně 3. Nette framework. Takže máme tady třídy, máme tady rozhraní, tak namespaces, tak zkusíme nette. Třeba... Odkaz nette. Zkusíme něco s formulářama. Nette obrácené lomítko config. Nette obrácené lomítko forms. Nette obrácené 8. Takže, máme forms. Namespaces nette. Podíváme se třídy nějaký. Button. Hexbox. Conventional renderer. File upload. Form. Form odkaz. Form container. Form. Tak zkusíme form container. Odkazování na jiný tab. Na mespace. Tak. A dejme tomu, že potřebuju vědět. Co? Methods inherit. Interfaces. Class form. Direct knofn sub. Methods inherited from nette obrácené lomítko component container nadpis methods inherited from net methods inherited from nette obrácené constants inherited from net žádné další nadpisy. Člověče, ta Eliška s tou angličtinou válčí jako moje babička. Jo. Nadpis úrovně 2 constants inherited from classes nadpis interfaces nadpis class form container nadpis container for form controls ni odkaz nette obrá od grafik odkaz nette obrá grafik nic odkaz form locatet at odkaz methods inherit kde jsou ty metody. A ten je v nete. Co? Mene třídě nete. Jav. Odkaz ad hexbox. Závorka string dolar na met. Odkaz do te. Odkaz ad hexbox. Odkaz elements. Žádné po. Aha. No, oni tam totiž teďka ty metody nejsou jako by nadpisy, ale jsou tam jakoby tabulka. Dřív byly jako nadpisy. Dřív byly jako nadpisy, no. Já tě jsem měnil teď, ale. No, tak ty nadpisy tam byly zbytečný. Svět metod sunula i víc. Navštíveno public. Met tabulka s dvě sloupci a dní. Odkaz lomeno forms. Autor dvojtečka David Grudl. Tady je trošku problém. Ne, ta tabulka samozřejmě nevadí, ale tím, že ta tabulka je zahrabaná až tady pod tím, kdo je autor a tak. Nadpis. Nic. Nadpis úrovně 4 direct knofn sub class ses. Tak spadá tady do toho, tady pod ten nadpis direct known subclasses, jo? Což v podstatě ta tabulka by měla být zase uvozená jakoby nadpisem, aby člověk viděl, že je tam tabulka těch metod. Jasně. Ta tabulka tam nevadí, samozřejmě dokonce... Metod public. Metod summary. Public. Odkaz do této stránky number odkaz set defaults závorka arrays vyslá čárka odkaz traversable dollar $1 bool dollar era se rovno false zavřít fill pomlčka invi public navštíveno odkaz form container sloupec 1 public navštíveno odkaz form container řad. Ještě teda, aby to dobře se ta tabulka vyčítala, tak by tam byly dobrý záhlaví, jo? Co je, že třeba v prvním sloupci je, že je to... Popis vracených hodnot, popis vracených název hodnot, metody a parametry, no, a tak dále. No. Jo, ale jinak... Ale já si to ženu nahrávám. Jo, takže tady třeba... Tady asi vidím jakoby největší problém v tom, že jsem nebyl schopný najít jakoby ty metody té třídy. Že jsou fakt zahrabaný tady pod tím nadpisem. Direct knofn subclasses. Pod který de facto ta tabulka vůbec jakoby nespadá. Ale samozřejmě člověk by to časem našel, že by hledal, kde to je, takže by si četl tu stránku pořádcí. A až by to převykládalo půlku stránky, tak by se na tu tabulku třeba narazilo, jo? Ale je to zbytečný často fakt jakoby k tomu lepšímu zpřístupnění toho obsahu stačí docela málo. V dnešní době už se tolik jakoby stránky
kde je vyloženě nějaký fatální problém přístupnosti, jako nepopsaný obrázky a podobně. Takových stránek už je v dnešní době relativně málo, ale s těmi nadpisy a sekcemi stránky a podobně, s tím se pořád docela bojuje. Protože když se vyvíjí web, tak když se člověk podívá na obrazovku, a tady mám menu, tady mám tohle, super, ale už ho nenapadne to, že jakoby tu logickou strukturu, kterou si tam naznačil v té šabloně těma blokama, nebo tam prostě hodil nějakou komponentu, že vlastně, když už se to budeš do toho prohlížeče, tak tam ta logika té aplikace už se jakoby smazává. Tak a teďka vaše stránky. No, zeptám se, máte ještě někdo nějaký dotaz? Já bych se chtěl ještě zeptat, když na začátku na té stránce bych chtěl do nějakých těch skrytých odkazů naznačit vlastně stránku do webu, právě ty odkazy třeba na vyhledávání, na hlavní menu a tak. No. Tak jak to tam naznačit, aby bylo pro toho uživatele z toho screen readeru jasný, že to je právě to vlastně, jestli prostě na začátku rád... Když je to hnedka na začátku stránky, hnedka třeba za body, protože tam je jedno, kam se to umístí v podstatě, protože když je to skrytý, tak to nějak ten design té stránky nenarušuje. Takže když to bude úplně na začátku, tak ten uživatel na to určitě narazí. Mělo by to být uvozený zase nějakým nadpisem? Nebo... Mohlo by. Je to vychytávka, mohlo by. Dajme tomu, že mám jestli když tak postupně, jo, je to daleko lepší. Jo. Já neříkám, kdo dřív. Dá se to taky ovlivnit. A přepínat to musíš ručně, nebo to umí podle toho atributu? Neumí. Jako, totiž v dnešní době je hlavně problém v tom, že u nás se používají český syntézy, které umějí jenom tu češtinu a neumějí jiný jazyky, jo, takže oni jsou takový celkem blbý. Co se týče nějaké intuice, že třeba ty zahraniční už umí jakoby detekovat třeba jazyk v té stránce a přepínat ty jazyky automaticky, takže to už potom tu angličtinu čte jakoby anglicky. Vindalo o. No. Cvas smrte obrátku. Prosím. Čo potom tabulky, které mají, dajme tomu dvojriadkové záhlaviče, dajme tomu pri jednom riadku je nejaký spoločný nadpis a potom pod tým je 10 slovcov vzdálené. V zásade u té tabulky nadpis používá k tomu ty správný elementy, to znamená caption, že jo, pro nadpis. Dá se použít u table ten atribut summary pro vlastně napsání toho, co asi ta tabulka obsahuje. Záhlaví používat buď to ty elementy TH pro vyznačení záhlaví, anebo no určitě, a když jsou více řádkový, tak to nevadí. Když to bude vyznačený těma elementama TH, tak on ten odečítač si jakoby vždycky pohybem nahoru v tom sloupci ty elementy TH hledá a vyčte všechny, na který narazí. A to i ty, které jsou vlastně přes víc buněk. Čiže on vlastně na buňku, kterou jde čítat, tak jde postupně, až přijde návrh tabulky a postupně ty THčka v tom danom sloupci. Ano, pozbírá a přečte je. Jo, samozřejmě existují tabulky, které jsou ještě víc komplikovanější a tam už je potřeba těm záhlavím přiřadit konkrétní IDčka a potom přes atribut headers přímo u té buňky tam dát seznam těch IDček, který popisují ty záhlavy. Mimochodem teda zrovna tady ty caption mám použité, jo, na ty metody. Tam není právě použité hlavička, no. Ale je tam použitý caption, teda doufám. No a v podstatě taky se používá, ta tabulka se dá rozdělit na tři části, že jo, hlavička, tělo a zápati, takže ty no. The head, the body, the food.
Jo, ale ne, že by to tomu odečítači v něčem pomohlo. Údajně jako graficky to má mít tu výhodu, že jakoby ty záhlaví a ta patička by měly být vždycky vidět, ale nevím, jak to ne, může. Neviděl jsem jediný prohlížeč, že by to tak bylo. Viděli jste to někdy? Já si myslím, že to taky tak nefunguje, no, ale... Dělá se to vždycky, se to simuluje pomocí JavaScriptu a tak, no, aby to jalo, ale... Já bych možná měl ještě dotaz k tomu screen readeru. Když já schovám nějaké ty elementy, třeba budu mít to menu a na to menu dám nějaký nějakou skrytou hlavičku, že to je menu, tak ten screen reader přece čte, jakoby, co je vidět, ne? Nebo jak on no, právě, že tady když je ten nadpis, dám menu, tak on je ve skutečnosti vidět, ale tím stylem je odsunutý mimo viditelnou oblast stránky, ten styl vypadá tak, že se to posune o 1000 pixelů doleva a zmenší se to na velikost jednoho pixelu. To znamená, jakoby z hlediska viditelnosti je to pořád vidět, ale uživatel, který má obrazovku, tak to nevidí. Ale nejde použít display known, protože display known pro ten odečítač znamená tohle prostě ignoru. Tam je problém, že neexistuje jako čistý způsob, jak prostě říct display known, ale proč tečky jest? To je prostě způsob existuje, to je prostě media type. No, ale to nepoužívají. Ale to je podle mě čistý způsob. Jo, rozumím. Tak řeknu to jinak, prostě použitelný čistý způsob. Já třeba používám ještě jeden způsob skrývání nadpisů. Že si udělám jeden prvek, ten nadpis třeba, do něho dám span. Do toho spanu napíšu ten text, popisek, ten span posunu padingem dolů pod viditelnost toho divu, který má nastavený, prostě, že má určitou výšku a já pod tu výšku to posunu a skryju to přes overflow a na to hodím obrázek. Tady ono, ještě ty testy nedělí se vybíjeli a někdy v roce 2004 ještě záleželo na tom, jestli jsi měl ten třeba display na nebo když jsi to měl vlastně v Asusu nebo jsi to měl někde v externí nebo jsi to vlastně a prostě za ty roky se ty to chování těch screenů sjednotilo tak, že display none a visibility hidden ignorují, ale tady to absolutní pozicování mimo viditelnou oblast obrazovky čtou. Jo, takže sice není to jakoby košer, jo, podobně jako nejsou košer ty skryté nadpisy, že jo, to taky prostě by se mělo používat jako jinak, ale je to zatím z toho důvodu, že momentálně nejsou prostě nástroje, které se dají normálně na to použít. Oni budou, jo, až se prostě začne používat HTML5, Vy Aria a budou to podporovat prohlížeče, budou to podporovat ty asistivní technologie, ale zatím je to spíš jakoby ve fázi vývoje. Tam už máš vlastně ty landmarky, kterými definuješ oblast a je jakási udělaná vlastně sada, já nevím, 7, 9, 10 prostě klíčových slov, kterými říkáš, že toto je menu a je jedno, jestli to říkáš na Meteorg, na Blindfriendly, nebo na Itnesu, nebo na Seznamu, nebo na Google. Jo, ale zatím se to opravdu vyvíjí, já si myslím, že to bude otázka, tak 2, 3, 4 let, než se to začne opravdu... Momentálně ještě taková trošku složitá situace, že začíná se podporovat Y-Aria, třeba Role Navigation projde, ale element nav z HTML5 prostě odečítače zatím neznajou. Je to teďka takový přechodný období a asi se to ustálí ve chvíli, kdy HTML5 bude v nějakém stádiu, kdy vývojáři těch odečítačů to vezmou tak nějak za svý, protože u toho Y-Aria tam už to začali implementovat ve chvíli, kdy to bylo před schválením. Jo? Kdy vlastně někdy v roce 2006 na tom začali pracovat a v roce 2008 už to bylo v takové fázi, že se viděl, že už se tam moc toho měnit nebude, takže tam už začalo se s tou implementací i do těch odečítačů. Potažmo, není to jenom o těch odečítačích. Musí to podporovat i ten prohlížeč. Vlastně Y-Aria umožňuje třeba nějakému víceúrovňovému seznamu přiřadit to, že je to strom.
Jenomže ten strom musí umět získat fokus a tohle ten odečítač nezajistí, to musí zajistit ten prohlížeč. Jo, a pokud jakoby tyhle elementy, tyhle atributy ten prohlížeč nepodporuje, tak je problém. Jo, je to úplně zbytečný do CSS zpátek, víte, jakože před odstavcem kobylka, nebo... Takový ty čáry. No, no. Nevzpatřuju v tom nějaký výhody, ale když tam jsou, tak... Ale jako ta čtečka, ta to jako... Ta to interpretuje jako čáru 60. pomlček, kterou samozřejmě při plynulým čtení to nečte, jo, takže ne, že by to uživatele nějak obtěžovalo, ale ve chvíli, kdy použije třeba barelský řádek, tak tam má prostě čáru pomlček. Co se týká toho skrývání obsahu, tak si prejdi HTML5 Boilerplate, čo je projekt od Pavla Eilisha. A je tam CSS a v tom CSS sú definované klasy, ako schovať element, tak aby ho nevidel screen reader, ale človek v browseri áno, potom presne opačná situácia, aby ho videl človek v screen readeri, ale na obrazovke nie, a potom ako to schovať vo videu. Sú tam tieto tri klasy a tam sa môžeš inšpirovať, ako je to napísané. Je nějaká jakoby majoritní ta čtečka, nebo prostě to je, že máme standardně problém s browserem a že máme IE6 servičku, osmičku, teďka 9 a Firefox a Operu a vy vlastně zajistila, aby to fungovalo něco všude. Jakoby, na světě nejpoužívanější je ten JOS, který já tady používám, který teda v našich končinách stojí nějakých 60 tisíc. Ale to NVDA, ten free odečítač, tu filozofii ovládání té stránky má stejnou. Jo? Taky tam jde vyvolat seznam nadpisu, písmenem H se pohybuje člověk po nadpisech. Jakoby ten styl toho ovládání prakticky je stejný, protože JOS tady s tímhle přišel jakoby nejdřív. Oni všichni ostatní jakoby kopírujou od JOSu de facto. Takže tam není nějaký problém, že třeba s tou JOSu to bude fungovat a nikdy jinde ne, nebo že... To už jsou spíš jakoby detaily. Jo. Až přestane tady točit, tak vám tomu JOSu ještě něco řeknou. Tak. No a já jsem jim řekl, holky, nezlobte se, mám ženu, dvě děti, nic nebude, já jdu dneska na poslední sobotu s netistama, takže máte smůlu. Tak, no a když mám slovo, já bych ještě chtěl říct něco k těm odkazům na to přeskakování, protože bych asi byl nerad, kdyby tady potom z toho vznikl takový milný dojem, že teď se všichni vrhnete ke svým notebooku a začnete dělat odkazy na přeskakování na různé části stránky. Ono je to samozřejmě fajn, ale chce to zase prostě použít zdravý selský rozum, protože pokud těch odkazů tam naflákáte hodně, tak už to sebou nese pak takovou tu hlavu 22, že byste pak vlastně měli udělat odkaz, který umožní přeskočit odkazy na přeskakování. Takže daleko rozumnější je věnovat se té robustní struktuře pomocí nadpisů. To je opravdu, i když se podíváte na nějaké průzkumy, co se dělali venku, a já jsem o nich třeba psal na zdrojách, tak tam opravdu nějakých, já nevím, teďka nechci kecat, ale kolem 90% respondentů primárně používá ty nadpisy. Takže tím nic nepokazíte. A u těch přeskakovacích odkazů se doporučují tak jako maximálně 3, to znamená hlavní menu, hlavní obsah a případně nějaká prostě kontextová navigace v rámci nějaké sekce webu a podobně. Jo, takže prosím. Hledání. Třeba hledání. No, přeskočit na reklamy, že? Jo, takže to jsem jenom chtěl, že i tam se hodně už to někdo ptal, jo, tak tam opravdu tady nevznikl milný dojem, že bychom teďka všichni měli dělat ty přeskakovací odkazy, ale myslím si, že ty nadpisy jsou takové mnohem důležitější. Tak, všechno. Všechno? Jestli máte nějaké otázky ještě, tak si... Klidně se ptejte. My ještě budeme teďka chvilku na podobné téma pokračovat. Nakonec, jako...
Vy tady budete chvilku ještě, že? Jako já, Roman tady má noťas s časem, s řádkem, já jsem vzal notebook se softwarovou úpou, takže samozřejmě pokud chcete něco ještě prokonzultovat, vyzkoušet si, jo, není problém, buď za mnou nebo za Romanem si sednout, tak jako já, myslím, že tak minimálně do 10-11 tady držím, takže není problém. Tam je většinou problém v tom, že ten člověk, ta mobilní verze nějaký způsob očesaná. Jo, takže pokud ten člověk má už to, chce se to jednou všechno z té primární verze a tam si zvěří zajistit věci, které znamená, že to není OK, jo, ale jako je špatně, taková to taková klasifikovaná verze, má jenom něco a nicméně jako i mobilní verze má už dneska pro nebude věc, protože může na mobilní telefony, protože je to mobilní verze. Takže tam je potenciál, protože tam je potenciál.